pár zajímavých jmen, které jsou ještě v extralize bez smlouvy. Možná bych se, možná podle mě se smlouvy, to budou vaše posady, podle mě. Budou takový, že se počká Já se do tyhle, desátého, kámo, já se úplně do bojím, desátého jako září, to podle tam mě. vypustíš, vole. To podle Tak mě je kdo bude úplně můj jasný. spoluhráč, povídej. Úplně jasný podle mě Jordan Eberle. Český Jordan Eberle, Honza Eberle. Tyhle, Epic, jo? No, tyhle, to já nevím. Ale jako, a úplně upřímně, já teď, jak nechodím jako na zimák a trénu si sám, tak jsem jako nic neslyšel, no. Jako samozřejmě Kladeňák a tak dále, ale on dlouho, tyjo, kolik tady nehrál, třeba 10 let, podle mě minimálně. Dlouho, no. Ale prostě to mi napadlo, že je Kladeňák, samozřejmě. Brankáři bez angažmá Matěj Machovský. To celé jako jméno, který podle mě může na to někdo slyšet. Můžou, Petr ale Šenke. brankáři jsou No. plný vesměs všude, takže. Máme, já nevím, jestli Šenkeří, dejme tomu, a to už byl na Slovensku loni a dohrával to v Třinci, podle mě hezký, hezký docela závěr sezóny, si to takhle dohrát. Jméno, co mě teda, jsem překvapený, že nikdo ho zatím nepodepsal, je Petr Chlán z Vítkovic. No. Tam jako asi to nepodepisuje s tím, že by si, že udělá 30 bodů, ale podle mě nějakou hodnotu to jako někde na pomezí třetí, čtvrtý liny mít A tak bude. vy mu je, kolik může být? Třeba 24, 23? Málo. No, něco takového. Něco No. takového. A co já si myslím, že on není hráč Vítkovic. Podle mě on je hráč to někoho, přerod, někoho to prvoligového. přerod, on podle mě tam šel z Přerova, nebo Hele, tam takhle, něco. každopádně, jako co se týče jeho, tak mně se jako by líbil, jako nepříjemný, nebo jako víš, na tom ledě, ale vypadá to divně, když jako někde vyrůstáš a oni se ti jako takhle chce zbavit a zlomí na tebou hůl jako celkem jako brzo. Jo, a říkám, neznám, nevím, jo, nechci to něco, ale jako řekni si to tak jako prostě nenechali, ty byli jejich frajer, mělo tam pár let, jako víš? No, potom Radek Mužík. Otázka, jestli ještě jako, to je podle mě věc, ta, že ten kluk se vrací z Finska, ze Švédska a prostě podle mě je strašná chyba, že jde na Spartu. No, hele, to jako nevím, kdo mu to poradil, ale ty vole, to jako, to přece i když si Jarda Novák a podíváš na tu soupisku, tak trošičku si říkáš, hele, tak tady asi přes to můžu, přes tohle to nemůžu, ne? To bylo jako totální šlápnutí v oběma hnátama do bahna. Jo? No, hele, určitě se tím nepomohl, no. No. Jo, takže to udělal No. chybu, já si myslím, že on to už sám ví ale mladý kluk, jako proč ne? Proč mu nedá šanci jako nikdy, kde si doma zahraje, protože on prostě ani reálně šanci nedostal na té Spartě, že jo? Že já ti řeknu, proč tebe, já ti řeknu, proč tu šanci nedostane, nebo respektive to není ani o něm, ale je to zase o tom systému. Kolik je dneska to hostování bez souhlasu? 250, 3 300? kila. No, ne, No. takhle, takhle, no. A ty podle mě jako Jako každý to dát počítá, někomu, ono se řekne 3 kila, ale no, jako furt to jsou 3 ono si kilo. řekne, že nemusíš kupovat tabulku za 1, 2 nebo kolik a on bude drahý, protože hrál 20 a tady to. No jasně. Ale pořád prostě tam máš ty 3 kila, musíš mu dát nějakou výplatu, která u něj může být jako, kolik může být, no, vy se v tom pohybujete, může. Myslíš, že bys ho podepsal za 70 plus nějaký výrazný bonus, kdyby hrál? Takhle si myslím, že se tak pohybovalo do kolem kila. No ale No. hele, to je myslím si, že spousta kluků na to dojíždí, no a tak hele, to, jako my na to asi nezměníme, že jo, ty tabule. No a poslední jméno, který jsem zvědavý, jestli ještě dostane šanci, Dominik Simon. Ty vole. Tak tam si myslím, že bude záležet celkově na nějakém zdravotním stavu, že jo, jako tam velký ten question mark u něj, jak na tom je, že jo, ale jako co si budeme nalhávat, jako prostě podle mě tu hokejovost a tady to nestratíš, no, u něj je to prostě jenom o tom, aby byl nachystaný fyzicky a kdyby on byl prostě fyzicky výborný, tak podle mě prostě s tím jeho Hákisencem on by mohl být zase dominantní, no ale teď jde o to, jestli vůbec to ještě jde, aby se fyzicky nachystal tak, aby byl dominantní. Ok, hoši, jdeme na cizince. Dostane Páník někde smlouvu ještě? V Čechách určitě ne. Okay. Byl tam nějaký problém. To se směje, že Běrna. Počkej. Ne, kámo, to tak, mi neříkej, ty vole. Ne, hele. Ne! Ne, vole! Je to kámo, tak byste hokejový, jako hokejový kvality, ať chceš nebo ne, tak prostě ty vole, my jsme odhalili. ty tam jsou,
ale podle mě on už nezůstane v Čechách, protože tady nechce být. Ty jsi to vykroutil. Ty jsi pro mě vypotil tak, vole, 4 trika teďkon. Kámo, Já, hele, vole, já sedím před saunou, ty vole. hele, není náhoda, když si zavoláš do Lozán, zavoláš si do Třince, zavoláš si do Pardubic, já si myslím, že to bude jakoby trošku celkem stejná odpověď, ale bohužel, jak říká, on je hokejový, vole, výborný a tak dále, ale. Je tam hodně těch ale, no.